nebude asi dělat těžko vykání, jestli vám to nebude vadit, tak já se tomu nehodím. A budu rád, když mě budete tykat a doufám, že se mi urazíte, že budu tykat já vám. Mě dneska pozvala vlastně jsem Lechka Cucha proto, abych vám něco řekl o etnografickém výzkumu. A zároveň mi kladla na srdce dvě věci. Za prvý, že poměrně velká část z vás o ten etnografický výzkum nestála a chtěla by radši uživatelský testování. A že druhá věc, kterou bych měl rád podat, je, že by to mělo být velmi prakticky založeno. Takže já jsem se nakonec rozhodl, že jelikož na to máme skoro 3 hodiny, že zkusíme obojí, tak pokud vás nezajímá etnografický výzkum, tak přijďte za hodinu a půl, a pokud vás nezajímá uživatelský testování, tak pak můžete se brát za hodinu. Já nevím, přijdou mi některý z vašich obličejů už docela povědomí, že se tady občas objevuju. Ale přesto si stejně dovolím dělat si vlastní takovou malou reklamu, abych vám řekl, proč k vám dneska mluvím zrovna já, proč budete dneska trápit se mnou. Já se jmenuji Martin Kopřa, už mi budete říkat Martina, tak to bude úplně v pořádku. Pokud si nebudete pamatovat, zkuste jakýkoliv jiný jméno, já třeba přijde se otočím. Teď pracuji v Seznamu. Mám tam na starosti uživatelský výzkum. Když jsem do té firmy nastupoval, tak to znamenalo jenom uživatelský testování, dneska už to znamená trošku víc. Začali jsme si hrát právě s etnografií. A já jsem pro ní teď strašlivě zapálený a strašlivě nadšený, takže možná, jestli budu příliš sršet, tak mě klidně trošku sejměte a řekněte mi, že zase ještě podívat nemyslím. Zjistil jsem, že píšete pravděpodobně, nebo děláte nějaký projekty, tak kdybyste náhodou pak měli ještě po dnešku pocit, že potřebujete něco zkonzultovat, tak se vůbec nebojte napsat mi na takovou tu prefabrikovanou e-mailovou adresu martin.kopta@firma.seznam.cz. Prosím vás, to firma je tam důležitý, protože jinak to přijde mně do schránky soukromí, kterou vůbec nevymíná Anečku, takže důležitá je ta firmní, protože to číst musím. Já teda jsem si říkal, že by bylo vůbec neústivý začít bez toho, abych vám nastavil nějaký rámec pro ten životovský výzkum. Teď je možná příležitost si to. Myslím, že to zvládne. Jestli jsme se dostali přes tohle, tak už přece všechno. Tak fajn. Říkal jsem si, že by stálo za to dát vám na začátek nějaký rámec toho, co to vlastně uživatelský výzkum je. Lidi si strašně často pletou uživatelský výzkum s marketingovým. Tak jenom v rychlosti prostě marketingový výzkum se dělá kvůli tomu, abyste zjistili, jestli je nějaký prostor na trhu pro nějaký váš produkt, výrobek. Nemusíte čistě považovat za marketingový výzkum jako něco, co je omezený na komerční sféru, běžně se to používá třeba i v nějaký vládní sféře nebo veřejné sféře obecně. Takže toho se dneska dotýkat nebudeme. Uživatelský výzkum naproti tomu se většinou zabývá jenom tím, čeho jsou schopní spotřebitelé, zákazníci, uživatelé, nebo někteří lidé také říkají, že jsou to lidé. Takže čeho jsou lidé schopni? Když se podíváme, jak se dá vlastně jednoduše rozdělit výzkum uživatelů, tak se dá rozdělit na 3 skupiny. Formativní, generativní a evaluační. Jelikož jsou to jenom vyskloňovaný anglický výrazy, to je docela záměrně, protože to třeba budete hledat, tak už to budete hledat v češtině, tak nejspíš nic nenajdete, takže dneska můžete se. Jo, paráda, já jsem to nechal, že se lidi nepřijde. Dneska ode mě uslyšíte takový patvary, vždycky to bude vlastně počeštění anglický slovo, tak se toho prosím vás nelekejte. Je to vyloženě jenom kvůli tomu, abyste z toho s nás odvodili ty původní anglický originály, až to budeme hledat, třeba někde na smrti. Takže se toho...
Vy teď momentálně jste v nějaké fázi přípravy svého vlastního projektu. A tak pravděpodobně tu první skupinu vlastně výzkumu byste vůbec nepotřebovali. Do té skupiny spadá i ta etnografie, o kterou jste si řekli. Formativní výzkum se zabývá tím, že vlastně se snažíte přijít na to, jaký projekt máte dělat, pro koho ho máte dělat, jak má vlastně ten výsledný produkt nebo služba vypadat. Takže obecně třeba mezi designérama služeb nebo designérama produktů je ten formativní výzkum do velké míry vlastně zatracovaný, protože máte možnost vybrat si, jestli budete tvořit svoje projekty na základě vize nebo na základě toho, co vyjde z výzkumu. Zhruba do 50. let minulého století bylo zvykem, že všechny služby nebo všechny produkty vznikaly na základě toho, že někdo měl skvělý nápad, zavřel se na nějakou dobu v garáži a pak třeba potřeboval se vylézt, něco zpastlil a říkal, tohleto si kupte, to je úplně skvělá vychytávka. Naproti tomu od těch 50. let se začaly strašně moc vlastně v Evropě, v Americe prosazovat korporace. To jsou takové velké firmy, ve kterých nikdo za nic nechce nic zodpovědnost. A jelikož nikdo za nic nechce nic zodpovědnost, tak vlastně nikdo nechodí s vlastníma nápadama. Všichni se bojí přijít vlastním nápadem. Takže tehdy, od těch zhruba 50. let, se strašně rozvíjí tahleta část výzkumu, ať už marketingovým nebo uživatelským výzkumu. Formativní výzkum pomáhá manažerům v korporacích, kteří mají rozprostřenou zodpovědnost, to znamená žádnou, aby vůbec byli schopni inovovat. Tím nechci úplně zatracovat ten etnografický výzkum, ale skutečně asi do nějakých 80. let minulého století se etnografické metody výzkumu vůbec nevyužívaly pro komerční nebo pro produktový výzkum nebo vývoj. Do té doby to byla vyloženě antropologická metoda, která se používala pro zkoumání návyků nějakých skupin obyvatelstva a maximálně si první sáhy sociologie. Ta další velká skupina uživatelského výzkumu je uživatelský výzkum generativní. Už mají produktoví designéři trochu radši, protože už většinou vědí, co chtějí. Už mají i nějakou vizi, kam ten produkt nebo službu chtějí dotáhnout. Jenom potřebují vlastně nějakou spolupráci s těmi budoucími uživateli nebo zákazníky. A v poslední době, posledních třeba 20 let, se ten generativní výzkum úplně posouvá vlastně z klasického výzkumu do tvorby. Je někde na rozhraní mezi výzkumem a skutečnou tvorbou, skutečným designováním. Tomu mezistavu se říká buď participativní design, nebo co-creation, nebo spolutvorba česky, když už byste teda chtěli. A já když jsem, tuším, že to bylo buď na začátku léta, nebo prostě na konci jara, jel s takým knihovnickým autobusem po českých a moravských knihovnách, tak tam Letka Suchá měla na začátku takovou hezkou prezentaci, ve které právě některé ty metody toho té spolutvorby ukazovala. Pokud teď děláte nějaký projekt, tak si myslím, že pokud jste v nějaké rané fázi toho projektu a potřebujete dostat nějaký nový nápady, jak vlastně byste mohli ten projekt realizovat, tak ty generativní metody výzkumu jsou pro vás úplně asi nejužitečnější. Takže přesto, že jste je nechtěli, tak já vám pak za chvilku povím. No a poslední část, ten evaluační výzkum, tak to už je vlastně taková jako klasika v tom oboru, za kterým se pohybuju rád, user experience nebo user-centered design nebo human-computer interaction. Zase to do velké míry souvisí se životem korporací. V těch korporacích nikdo nechce nic vypustit ven, dokud si není jistý, že to bude úspěšné, protože neúspěch se neodpouští a trestá. Takže když si to rozdělíme takhle, tak v běžném životě produktu někde na začátku je nějaký formativní výzkum, který vůbec říká, na jaký trh se bude ten produkt orientovat, kdo je cílová skupina a jaké potřeby té cílové skupiny by měl ten produkt vlastně naplňovat. Tam spadá i ten etnografický výzkum. Pak je generativní výzkum, to je
nějaká sada postupů, díky kterým z budoucích uživatelů nebo budoucích zákazníků získáte nějaké podněty a nápady pro to, jak vlastně svůj projekt realizovat. A evaluační výzkum, tam spadá to uživatelské testování, to je vlastně ta část, kdy se ujišťujete, že to, co jste vymysleli a navrhli a vytvořili, bude plně někdo použít. Když budete chtít, tak se normálně ptejte, já neumím učit takovým tím způsobem nebo vykládat takovým tím způsobem, že otázky jsou až na konci. Sice jsem si pořídil tušku a papír, abych si když tak něco zapamatoval, ale klidně normálně, když budete mít nějaký nápad nebo postřeh, nebo budete chtít něco říct, jenom tak, že vás to napadlo nějak, nebo se budete chtít na něco zeptat, tak se klidně ptejte. Když mě případně přivedete do úzkých, že nebudu vědět, tak to bude jenom něco zábavnější. Tak pojďme se podívat na to, jaké postupy můžete zvolit u formativního výzkumu. A ten formativní výzkum se zabývá tím, že se snaží zjistit, kdo jsou cíloví uživatelé. Snaží se zjistit, jak ten uživatel žije, snaží se zjistit, co ovlivňuje chování toho uživatele, nebo kdo ovlivňuje chování toho uživatele. A snaží se zjistit, jaké postoje ten uživatel vlastně zastává. Takže když se podíváme na to, které metody jsou tak jako nejtypičtější pro získání takovéhle představy o uživatelích nebo o zákaznicích, tak myslím, že některé z nich byste dali úplně bez problémů dohromady sami. Úplně každýho vždycky napadne nějaký dotazníkový šetření. Dotazníkový šetření, vám to určitě opakovali na škole několikrát, jenom si musíte být jistí, že jste schopni odhalit, když vám někdo lže. V podstatě řekl bych, že polovina mojí práce v jakýkoliv fázi toho formativního výzkumu je zjistit, kdy se mi uživatel nebo zákazník projektuje, kdy něco předstírá, kdy něco hraje. A proto ty dotazníky nebo obecně prostě to pozorování, chování těch uživatelů je potřeba stavět tak, abyste každou věc, kterou zjišťujete, zjišťovali opakovaně v různém kontextu nebo za různých okolností. Jestli chcete nějaký příklad z praxe, tak my jsme nedávno dělali hloubkové pohovory s uživateli a ptali jsme se jich na jejich návyky při plánování dovolených. Ona to není úplně jako profesionální záležitost, jo, jako normálně profesionálně bychom se takhle chovat asi neměli, ale protože už to bylo úmorné a bylo toho dlouho, trvalo to dlouho, tak u jednoho respondenta, který nám vůbec nebyl sympatický, tak jsme se začali sázet pozorovatelně. Seděli tam analytici marketingoví, produktáci, designéři, já jsem tam seděl. A v jiné místnosti seděla socioložka, která dělala hloubkový pohovor s respondentem. A ten respondent nám nebyl sympatický kvůli tomu, že hnedka na začátku tu socioložku seřval za to, že nepostupuje podle zákona a donutil jí, aby po něm opakovala slova od slova vlastně původní floskuly, že na základě zákona o ochraně osobních údajů souhlasí se zpracováním osoby a tam blablabla, vlastně nesmysl. My tam samozřejmě tohleto máme podchycený, protože u firmy našeho typu jsme poměrně pod velkým drobnohledem, takže máme podepsané různé souhlasy, neuchováváme data a podobně. Takže kvůli tomu nám ten plán byl nesympatický. Z nějakého důvodu ta kolegyně socioložka začala toho člověka oslovovat pane inženýre. My jsme vůbec nechápali proč. A z té dikce a z toho, jak vlastně vystupoval, tak kolegové analytici usoudili, že to je inženýr z ČVUT. A kolega Michal vzal sám Luka, si je položil na 100 korun a říkal, je to inženýr z ČVUT. A takováhle výzva se samozřejmě nedá úplně jako nechat bez povšimnutí. A po pár otázkách já jsem se osmělil a řekl jsem si, že tu výzvu přejmu, tak jsem sáhnul do kapsy pro svoji 100 korun, položil jsem jí vedle toho. A říkám, vyhodili ho ze strojárny hned po prvním semestru. A ten člověk byl neskutečně zvláštní, neustále lhal. My jsme měli prostě, furt jsme viděli, že nám furt lže, že se pořád snaží, aby vypadal mnohem líp, než jak ve skutečnosti je. Projevilo se to třeba v tom, že na otázku, jestli jezdí sám nebo s někým, odpověděl úplně jako haluzně, na to se ho nikdo neptal, odpověděl, že přátelé ho často vyhledávají pro jeho nadstandardní jazykovou vybavenost. Že jim často na cestách slouží jako tlumočník a překladatel. V
což bylo úplně skvělé, protože zrovna na, na tu jazykovou vybavenost jsme měli potom několik otázek. A když socioložka došla k tomu, kde vlastně získává informace o těch destinacích, do kterých se vlastně vydává s těmi přáteli, kterým slouží jako tlumočník a překladatel, tak se ho zeptala na Wikipedii. A ptala se ho, jestli třeba, když srovnává českou a anglickou, nebo třeba německou, ruskou, tak to je jedno, jestli prostě se spíš obrací na ty české zdroje, nebo jestli radši využuje podrobnější zdroje, které jsou tam v tom anglickém jazyce. A ten člověk, to je vybuch, říkal, to prostě myslíte, prosím nás, kdyby to luštil se slovníkem v ruce, to normálně česky, ne? Takže to byl další, to ten hřebíček do rakve, kdy my jsme fakt věděli, že odpovědi tohohle respondenta buď bude hodně těžký vyhodnotit, jestli nám lže nebo nelže. A už prostě jsme tak po sobě koukali, kolegové už kvůli některým jeho excesům volali po kranku a podobně. A nakonec ten pohovor skončil zhruba po hodině a půl. A na konci toho pohovoru máme takový metodický trik, na začátku nám to ty lidi neřekli, ale na konci vytáhneme dotazník a chceme po nich sociodemografický údaje. A kolegyně socioložka prostě vzala rušku a papír a šla. A mohla bych se vás jenom zeptat takhle pro formu, kdy, který obor a jakou vysokou školu jste s vás studoval. A pan inženýr se tak jako zamyslel a říká, no víte, já jsem musel živit rodit se sám, takže on pro mě ten první ročník na té strojárně skončil dřív. Takže jsem zbyl pěkně. Sice jsme promrhali asi hodinu a půl pro 8 lidí, ale aspoň v něčem to je dobrý. Takže pokud se budete zabývat vlastně kontaktem s reálnými uživateli, vždycky buďte připraveni na to, že chtějí vypadat před vámi lépe, než jací jsou ve skutečnosti. Ať už budete pracovat s pozorováním, nejspíš se vám nestane, že byste mohli pracovat v nějakém utajení. Takže pozorovat třeba nákupní chování lidí v Tesku je úplně snadný, protože sedíte v nějakém velině a otáčíte si kamerama, takže o vás to neví. Ale vám pravděpodobně se tohleto nepoštěstí a kdybyste shodou okolností chtěli dělat zrovna tuto věc, tak nejspíš budete běhat za tím člověkem dva kroky a koukat pořád, co hází do košíku. A on si vás všechno později všimne, takže se bude snažit vybírat nějaký jiný věci, než by vybíral normálně. To samé se vám stane u těch dotazníků, které vám s největší pravděpodobností nebudou lhát záměrně, oni jenom budou chtít vypadat líp, anebo budou chtít mít rychle vyřešený dotazník. Nejhorší lidi, který si můžete vzít na uživatelský výzkum, jsou vysokoškolský studenti. A to z jednoho prostého důvodu. Chtějí to mít rychle hotový. Dřív, než jsem začal pracovat v Seznamu, tak jsem udělal takovou špatnou zkušenost, že jsem lidem platil za ty výzkumy. A skupina vysokoškolských studentů pro mě vždycky bylo to největší peklo, protože ty chtěli vždycky svoje 5 kilo a vůbec jako nechtěli vynaložit žádný velký úsilí, takže všechny dotazníky měly být vyřešený strašně rychle. Jakýkoliv odpovědi z nich vylámat třeba při pohovore, bylo strašně těžký, protože odpovídali skoro jenom pěknutím hlavy nebo zamlučení. Takže pozor na to, vybírejte si dobře ty respondenty pro ten svůj výzkum. Dotazníci se snažte každou otázku položit alespoň 3x, vždycky jiné druhé. Možná si vybavte pana inženýra, který měl na standardní jazykové vybavení a sloužil jako tlumočník a překladatel, a na druhé straně nebyl ochoten pouštět se slovníkem v ruce texty z anglické Wikipedie. No, takže pokud chcete tímhle způsobem získávat nějaké údaje, tak nezapomeňte se na všechno přeptat, třeba po každé tu otázku položit trošku jinak, tak abyste zmátli toho respondenta a on si nevšiml, co vlastně po něm chcete. Dotazníky si představit nejspíš umíte a nejspíš jste na to dostali i nějakou metodiku v průběhu studia. Docela zajímavý postup pro výzkum je pozorování. Tam spadá ta etnografie. Buď můžete přiznat to sledování, pozorování nebo stínování. To znamená, že tomu uživateli, zákazníkovi, spotřebiteli, prostě člověku o tom předem řeknete. A nebo se snažíte vystupovat v utajení. Abyste mohli vystupovat v utajení, někdy je to docela těžší. A tím pádem vlastně můžete se rozhodnout, jestli chcete být zúčastněným pozorovatelem nebo nezúčastněným pozorovatelem.
zúčastněným pozorovatelem úplně nejvíc můžete být třeba ve své vlastní sociální skupině nebo společenské skupině. Nějaké. Prostě v nějakém kolektivu, do kterého běžně patříte, se můžete stát teda zúčastněným, ale nepostředně tím pozorovatelem, protože ti lidé jsou zvyklí na to, že tam jste mezi nimi. Naopak, pokud se budete snažit pozorovat nějakou cizí skupinu, tak si nejspíš všimnou, že tam jste. Takže je lepší to předem rovnou přijmout. Pokud byste chtěli pracovat v utajení, tak je lepší pracovat s nějakým nezúčastněným pozorováním. To znamená třeba někoho šmírovat kamerou, nebo mu dát do bytu štěnici, nebo něco na ten způsob. Proto nezúčastněný pozorování existují v současnosti díky internetu a díky mobilním telefonům skvělé nástroje. Bohužel dost často se vám nepodaří získat legální souhlas k jejich použití. Takže se dost často na internetu nebo v případě využití těch mobilů používá místo kvalitativního výzkumu, výzkumu kvantitativní, kdy jenom vyhodnocujete agregovaná data v nějakém větším celku. Teď to zní trošku učeně, ale v podstatě si pod tím představte Google Analytics třeba. To znamená nějakou statistiku návštěvnosti nebo statistiku pohybu lidí ze stránky na stránku nebo pohybu lidí mezi nějakými body, třeba geografickými. Hrajete Foursquare? Jestli hrajete Foursquare, tak to je výborný nástroj pro nezúčastněné a utajené pozorování. Stačí jenom se podívat, kudy ti lidé chodí. Řekl bych, že naprostá většina uživatelů Foursquare nikdy nezaškrtává ten zámeček, který dělá z toho jejich check-inu, z toho jejich přiznání se, že někde jsou, neveřejnou informaci. Takže pokud znáte uživatelská jména těch uživatelů, tak, nebo se k ním doklikáte přes síť přátel, tak jste schopni ta data vyhodnocovat, protože jsou veřejná nebo veřejně dostupná. Moje ostatně taky. Čímž neříkám, že byste měli hnedka šmírovat. Pak je otázka těch pohovorů. Já osobně, třeba nejradši, když vlastně se bavíme o nějakém výzkumu ve firmě, tak nejradši začínám tím, že uděláme dotazník. Ten dotazník je metodicky dobře zpracovatelný. To znamená, víte, že potřebujete spíš stovky respondentů, aby to bylo nějak statisticky průkazné, abyste si mohli začít dělat segmenty. Ideálně samozřejmě tisíce. Nám se spíš daří ty tisíce, vy budete rádi za nějaké stovky. U těch dotazníků my si vytvoříme nějaké segmenty. Ty segmenty předem, buď máme předem dané a jenom sledujeme, kolik lidí nám spadne do kterého. Ale daleko častější je, že teprve až na základě těch dat z těch dotazníků zjistíme, že v těch odpovědích jsou nějaké vzorce, nějaké paterny. Na základě těch paternů nám vznikají segmenty. A ty segmenty jsou v podstatě cílové skupiny, nebo pokud byste to chtěli říct, že jsme na filozofické fakultě, tak nám z toho vypadnou archetypy. A na základě těch archetypů je docela dobrý si vybrat potom ty respondenty pro ty další metody výzkumu. Když máte nějakou cílovou skupinu nebo segment nebo archetyp, tak víte, že byste chtěli zástupce těchto skupin dál pozorovat. Jestliže jste předtím byli schopni udělat dotazníkové šetření, tak máte i docela dobrý panel pro výběr těch respondentů pro další výzkum. Můžete se normálně, pokud máte kontakt na ty respondenty, tak si můžete zpětně ozvat, zkusit se s nimi domluvit, že je budete chvilku pozorovat. Tohle to se v seznamu snažíme dělat. Snažíme se to dělat teda poměrně krátkou dobu. Snažíme se to dělat tak, že s tím člověkem trávíme celý den. Ráno v 9 zazvoníme za dveřmi a večer v 9 se s nimi loučíme. Někdy s tím máme trochu problém, když s nimi máme jít do práce třeba. Nebo když jdou do tělocvičny, nebo něco takového, zvláště. Tak tam je pravda, že úplně jako nepozorujeme to lidi za všech okolností, na záchod s nimi. Ale pak se jich vyptáme, jestli náhodou na záchodě nevytáhne mobil. No, protože to je pro nás důležitý, a když řeknou, že jo, tak se jich zeptáme, o čem dostali, a oni většinou řeknou, že taky. Nebo na Super.cz, že vlastně. Takže máte respondenty na základě nějakého dotazníkového šetření. Vřele doporučuji, udělejte si na začátku nějaký dotazníkový šetření. I kdyby třeba metodicky nesplňovalo
nesplňovalo kritéria pro to, abyste ho potom použili třeba ve svých práci, tak díky tomu vlastně získáte nějaký panel, ze kterého si budete moct vybrat respondenty pro své další pokusy a výzkumy a budete mít potom i nějaká inspirativní data pro to, co chcete zkoumat. A většinou na základě toho pozorování zjistíme nějaké zajímavé chování. A pak je docela dobré se těch lidí na to chování vyptat. Někdy se můžete těch lidí vyptat hned, když tam jste, když po vás vědí, když jsou s vámi vlastně v pohodě a máte otevřený stát, tak můžete použít metodu, která se jmenuje kontextové dotazování. Jdete s někým nakupovat, on chvilku stojí před regálem a se burtama, vybere si jeden, tak se zeptáte, proč vybral tento. A on vám řekne, že ze zvyku kouká na složení a že tohle je jediný jogurt, ve kterém není škrob. Takže kupujete. A že je shodou okolností nejlevnější. Že tohle je kontextový dotazování. Klasickým pozorováním byste si akorát napsali, jakou značku jogurtu koupil, a pak byste se ho na to zeptali třeba později v nějakým individuálním pohovoru. Těch pozorovaných lidí může být poměrně málo. Většinou vám stačí jeden, dva zástupci na ten segment. My třeba máme ve své metodice, že celou českou online populaci jsme schopni rozdělit zhruba do 40 segmentů, takže budeme sledovat průběžně během roku 40 hodin. A vy, jelikož ty vaše projekty jsou poměrně víc omezené, tak je možné, že by se vám hodilo udělat pozorování třeba jenom se třemi, s pěti subjekty. Úplně to pro to kvalitativní hledisko vlastně stačí. Zajímá vás vlastně to chování, co ovlivňuje to chování a jaké postoje ty zástupci toho vašeho segmentu vlastně zaujímají. Takže nepotřebujete mít nějakou statistiku na závěr. Někdy to bývá na vysokých školách těžký obhájit, tak se když tak poradíte s někým ze svých místních akademiků. Ostatně Leďka je asi docela dobrý člověk pro to, aby vám poradil. Z toho výzkumu, pokud se vám nepodaří chodit s těmi lidmi, tak můžete udělat v podstatě rekonstrukci. Jo? Je to metoda, kterou výzkumníci z uživatelského výzkumu si vypůjčili od kriminalistů. Prostě vy s těmi lidmi nestrávíte celý den. Třeba jedna naše respondentka, o kterou jsme hodně stáli, pracuje u jednoho telekomunikačního operátora a ten, když se dozvěděl, že by tam někdo ze seznamu si šel dělat nějaký výzkum, tak se úplně osypali a řekli, že to nepřipadá v úvahu. Že máme klidně poslat nějakého výzkumníka z nějaké výzkumní agentury, jako je MSF nebo GFK nebo něco takového, ale že my tam rozhodně nebudeme. Ono se trošku bojí, protože se z nás stane virtuální operátor a nebudete volat z autu, ale třeba se seznámí. Teoreticky to možný je, ale pouštět se do toho asi nebude. Takže pokud se vám nepodaří s těmi lidmi opravdu strávit ten den, zkuste se s nimi dohodnout, že se třeba dvakrát za den potkáte a zkusíte zrekonstruovat, co ten člověk kdy dělal. Kde byl, co tam dělal, koho potkal, o čem se bavil. Jestli vytáhnul zkrátce telefon, jestli se připojil na internet. Všechny tyhle ty věci jsou poměrně snadno rekonstruovatelné. Za celý den už je to těžké, ale pokud si ten den rozdělíte třeba do 3-4 hodinových částí, tak už se to docela dá. Pokud by se vám nedařilo domluvit se s těmi lidmi na té rekonstrukci během dne, to můžete dělat ostatně i po telefonu nebo po Skype, tak je docela dobrá metoda deníčků. Vždycky, když řeknu, že si respondenti mají vést deníčky, tak se mi všichni smějou, že to přeci nemyslím vážně. Ale třeba ve Spojených státech ještě před nedávnou dobou a možná, že ještě stále, se díky deníkům vyhodnocuje sledovanost televizních pořadů. Jasně, že? A je jasný, že ty lidi si to zapisují tak přesně? Ne. Když pak budete chtít, tak já vám, nebo respektive, když budete chtít, tak mi napište, já vám pošlu nějaký odkazy na třeba postupy toho, jak se ty deníčkové studie mají dělat. Nebude to žádný hutný materiál, představte si prostě třeba odkazy na 3 webové stránky, kdy někdo, kdo to dělá, tak vám to prostě popíše, jak to dělá. Jo? Je tam potřeba těm lidem popsat tu metodiku a průběžně se ujišťovat, že si ty deníčky opravdu důsledně vedou a pokusit se snímat bílá místa v těch denících doplňovat průběžně.
Já jsem naposledy vlastně deníkovou metodu použil teď přímo ve firmě, protože jsme se rozhodli změnit intranet, změnit vlastně interní informační systém. A zjistili jsme, že různýma metodama v podstatě nejsme schopni přijít na to, co ty lidi nejvíc štve. Zjistili jsme, že běžný uživatel internetu, to znamená zaměstnanec firmy, už je na něj tak zvyklý, že cokoliv mu dřív vadilo, tak na to vlastně zapomněl, zvyknul si na to, nebo to umí obcházet. Typicky třeba docházkový systém nebo vykazování práce. Dřív nebo později přijdete na to, jak to udělat. Kuřáci, aby neměli spoustu příchodů a odchodů, se naučili jezdit do minus prvního patra do garáže a projít přes závodu, bez toho, aby se museli čipovou kartou přihlásit a odhlásit. Od kuřáků to odkoupili lidi, co potřebovalo během dnes jít na pulty. Takže vyzvednou děti ze školy a podobně. No, takže v podstatě my jsme nebyli schopni ty největší nedostatky nebo ty největší problémy odhalit, protože se nám v těch pohovorech nepodařilo tohle potřeba z těch lidí dolámat. A jelikož Seznam je poměrně stále ještě rostoucí firma, tak já nevím, teď třeba nastupuje něco kolem 30 lidí každý měsíc, tak jsem si řekl, že jestli chceme od někoho BTF momenty, tak to jsou nováčci. Takže jsme nováčkům rozdali moleskyny s tuškama. Oni byli úplně jako oči na vrch hlavy, tak při přijímacím řízení jim neříkali, že dostanou moleskyny. Tak já jsem dostal za to strašně velký pojem, že to stálo moc peněz. A že měli si to stát na papír. Nebo a ty lidi si zapisovali všechno o procesech ve firmě, všechno, kde potřebovali nějaký uživatelský jméno a heslo, všechno, co museli někde vykazovat nebo vyplňovat. Chtěl jsem od nich i to, kam třeba chodí na obědy a jestli tam berou stravinky, protože to je třeba věc, kterou byste docela možná ocenili v informačním systému, kdybyste třeba se tady přihlásili do ISU a on by vám to napsal, co bude vařit v obchodě, když by se vám nechtěl vymezit. Může být docela fajn. Takže tohle jsem po nich chtěl. Pokud se vám nepodaří s těma lidma se domluvit na těch deníčcích, zkuste se s nima domluvit, že vám budou psát každý den mail. Milý Martine, dnes ráno jsem vstal v 9 hodin, ne, dnes ráno jsem vstal ve 5:45, osprchoval jsem se a jel jsem na Smíchovské nádraží, šel jsem těžky na Smíchovské nádraží, vlak přijel se 2 minuty na zpoždění, jel jsem na hlavní nádraží, vypacený mezi Kincenským ECčko do Brna a pak jsem nemohl usnout, protože byla vlaku strašný vedra. Zhruba tímhle tím způsobem to opravdu můžou ty lidi popisat. Sebere jim to poměrně hodně času, tak je dobrý je nějak motivovat, aby vám neodpadávali, vždycky jim poděkovat, říct, že to je úplně skvělý a přínosný a občas je třeba něčím odměnit. Největší odměna je furt ještě pochválit. Dokud nemusíte, tak těm lidem nic nedávejte a nic jim neplatíte. Jakmile jim začnete něco platit, tak se začnou profesionalizovat. Jakmile je začnete odměňovat, tak se vám budou chtít zavděčit. Takže je nejlepší jim nedávat nic. Jenom jim děkovat. A motivovat je k tomu, aby pokračovali dál. A ještě se vrátím k těm skupinovým a individuálním pohovorům. Skupinovým pohovorům se říká focus grupy česky. A nikdo jiný tomu jinak neřekne. Maximálně jako každé, když je někdo hodně jiný. A individuální pohovory, někdy se jim říká řízené pohovory. Což trošku odkazuje k tomu, že ty focus grupy se dost často zvednou v neřízené pohovory. A u skupinových pohovorů, pokud byste se k ním někdy rozhodli, tak si dejte velký pozor na to, že i náhodně sestavená skupina brzy přebírá vlastně skupinovou dynamiku. To znamená, že v té skupině se vyprofiluje nějaká hierarchie. Je tam nějaký vůdce, nějaký ferulant, je tam někdo, kdo toho má spoustu co říct, ale stydí se to vůbec jako se prosazovat. Takže je strašně těžký tu skupinovou dynamiku nějakým způsobem zvládat. Ale je to strašně velká zábava, takže se mě focus grupy dělají pořád. Focus grupa je docela užitečná věc. Ve chvíli, kdy zjistíte z pozorování nebo z dotazníku nějaký problém, tak se zkuste připravit scénář, zkuste si představit na to, na co všechno se chcete lidi vyptat. A dejte dohromady nějakou skupinku, můžete s těma lidma jít klidně do nějakého salonku, ve Falku, objednat si kafe nebo víno nebo čaj nebo něco, kofolu, klidně. A začít se s nima bavit. Jenom musíte udržovat pořád tu svoji linku toho rozhovoru. Kdybyste se necítili na skupinový pohovor, zkuste ten individuální.
protože s jednotlivcem se docela dobře pracuje. Ten individuální rozhovor vám taky dovolí daleko víc do hloubky. Individuální pohovory můžou trvat třeba opravdu hodinu, hodinu a půl. A zvládnete probrat strašně moc otázek, klidně se připravte třeba kolem 100 otázek. A podobně jako u těch dotazníků, nezapomeňte na to, že ten člověk se před vámi snaží dělat lepší. Takže se na všechny ty věci přeptejte třeba třikrát. Ideální je opravdu třikrát se přeptat na to samé. Když vám řekne, že mluví dobře anglicky, tak se ho pak ptejte, jestli sleduje v angličtině seriály. Když vám řekne, že ne, tak víte, že ne, on dobře anglicky. Nebo že ho nezajímají seriály, takže se musíte zeptat ještě po třetí, abyste si ověřili, že ho seriály zajímají, takže se ho budete ptát, jestli vůbec kouká na seriály. Když řekne, že jo, tak budete vědět, že na seriály kouká, ale anglicky neumí. Jo, to je strašně, strašně jednoduchá. Nehlaste se, normálně se ptejte. Když se ptát, a jak je to u dětí, jako u nezletilých, takhle snadělá. Že tam je potřeba ten souhlas od těch rodičů. Aha. A když to není možné, jsou to třeba sociálně vyloučené děti a je to takový problém. Jo. Já, jakož se to natáčí, tak vám nebudu říkat žádný nelegální techniky. Dělat výzkum na dětech je komplikovaný. Čím starší děti, tím lepší. Jo? Jako, já když jsem dělal nedávno výzkum na Lidé.cz, taková ta stará chatová služba na Seznamu, tak jsem zjistil, že fakt, než byla mu z těch dětí, aby si u rodičů zajistili souhlas, že tam můžou přijít a podobně, to bylo strašně peklo. Ale pak jsem zjistil, že ta komunita se sama od sebe schází. Nebo lidi, kteří chodí na Lidéčko, tak si dělají srazíky. A vždycky vlastně takovým jako uznávaným členem mikrokomunity je admin. To je někdo, kdo má hvězdičky na tom Lidéčku. To není náš zaměstnanec, není s náma v žádném, tak jako podepsal někde, nebo očkrtnul někde, že souhlasí s podmínkami, ale není v klasickým spodním stavu. A tak já jsem se rozhodl, že než abych lámal z těch dětí, protože ty kolikrát ani nechtějí rodičům říct, že chodí na takovou službu, na to, aby potom souhlasili s rodiče s tím, že se na nich bude dělat nějaký výzkum. Tak já jsem se nakonec rozhodl, že jsem zkontaktoval někoho přímo z té komunity a poprosil jsem ho, jestli by byl schopný mě sledovat konkrétní problémový oblasti. Třeba se na to zeptat mimochodem a pak mi říct on a pak přijde za mnou on a on mi řekne, co by pozoroval na té skupině. Takže pokud chcete mluvit s dětmi a nebude se vám dařit vlastně běžnou cestou získat souhlas s tím výzkumem, poproste někoho, kdo s těmi dětmi mluví, jestli by byl tak laskav a nezačal si všímat některých problémů nebo některých otázek. Nemusí pro vás ten výzkum dělat. Neznamená to, že se vyvážete z toho, že prostě obejdete tu zákonnou povinnost tím, že to dělal někdo jiný, ne vy. Jo, ale je potřeba prostě si říct, že OK, třeba mezi sprayery se vám bude blbě pronikat. Já jsem před měsícem byl kus za Brnem, nějakým městečku s jeho moravským inovačním centrem, s nějakýma startupama se startup. Tam za mnou přišli tři kluci, že si všimli, že jsem studoval grafickou průmyslovku a že viděli, že jsem fotil nějaký tagy, jako už má hranice na dveřech a na sloupech, že jim se nedaří proniknout do té komunity, že dělají nástroj, který ty tagy mapuje, dává je nějak dohromady, pomáhá to policii a městský. A že se jim vůbec jako nedaří, že mám do té skupiny těch delikventů, těch pandalů. A já mě koukám a říkám, no to nejsou delikventy a pandalů, to jsou ty umělci. A já vám taky nebudu pomáhat, já to prostě nechci. A tam je tohleto jako trošku problém. Pokud máte opravdu, když říkáte sociálně vyloučení, tak pokud jsou to děti, který chodí někam něco sprejovat, tak bude to mít hodně těžký problém. Pokud jsou to jenom děti třeba z romských rodin nebo ze sociálně slabých rodin, tak tam si myslím, že dostanete daleko s nás vlastně někoho, kdo vám bude fungovat jako prostředník. Pozor na to, nesnažte se skorumpovat lidi, který jsou strašlivě závislí na důvěře té skupiny.
skupiny, kterou vy se snažíte zkoumat. Takže nesnažte se získat pro ten svůj výzkum třeba z team workery. Nebo jako nedělejte to. Pokud by někdo z té skupiny prostě zjistil, že ten street worker místo toho, aby pomáhal, tak začíná zkoumat, tak si zavře cestu a pravděpodobně už se novým street workerům nepodaří do té skupiny nějak jako účinně promítnout. Takže pozor na to. Vždycky je nejjednodušší zkusit to, jestli nedostanete skutečně ten souhlas těch zákonných zástupců, anebo jestli nedostanete přímo souhlas a důvěru těch lidí, který zkoumáte. Pokud neděláte systém, který mapuje vandalství a zjišťuje, jak pak práskat policie a městským úřadům, tak si myslím, že téměř všichni mají studenty vysoké škol a výzkumníky docela rádi, když jsou blázni, že něco takového vůbec dělá. Nejlíp se souhlasy získávají samozřejmě v restauraci, tak jenom pozor, aby to bylo v době, kdy ten člověk byl ještě jakž tak stříkný. Takže chcete se ještě zeptat něco k tomu formativnímu výzkumu? Já znovu zopakuju, že by to mělo zjistit, kdo je to vaše cílová skupina, jak se ta cílová skupina chová, co to jejich chování ovlivňuje a jaké postoje a na základě čeho ta skupina zastává. Opravdu doporučuji tou cestou od dotazníků přes pozorování po nějaké pohovory. A domluvte se s Leďkou na tom, kolik respondentů potřebujete pro kterou tu metodu. A my opravdu u nás v práci, ty dotazníky pro nás jako pro seznam není těžký prostě udělat opravdu třeba 10 000 nebo 15 000 respondentů k dotazníku a pak z nich vyškrtat ty, který nám někam jako nesedí metodicky. Takže my tam s tou statistikou problém nemáme. Vy tam budete mít problém s tím, že to bude třeba 200 lidí a že nebudete mít úplně náhodný vzorek nebo nebudete mít úplně čistý vzorek, který by kopíroval třeba nějakou populaci. Tak zkuste se domluvit, že to v tom výzkumu třeba přiznáte a budete tvrdit, že je třeba zatížený nějakou takovou chybou a že to víte. U toho pozorování a stínování, jak jsem říkal, tak nám pro sledování celé online populace České republiky stačí 40 domácností. A vám pro vaše projekty bude stačit mnohem méně. U těch skupinových a individuálních pohovorů na focus groupu my obvykle bereme kolem 6 až 8 lidí. My většinou objednáme 10 a většina z nich přijde, ale někteří prostě něco jim do toho vleze, třeba je moc hezky, nebo je moc ošklivě, je moc teplo, nebo moc zima, nebo nemají čas, protože do toho něco vzal práce. Tak vždycky si domluvte trošku víc těch. U těch individuálních pohovorů, v tom formativním výzkumu je dobrý pracovat s víc těma respondentama. A u těch skupin se snažíme udělat těch skupin víc, aspoň 3 třeba, takže prostě jde. A individuální pohovory se snažíme dělat, my si vystačíme třeba z 10, ale ideální je třeba 30 lidí, takže to už je taky docela hodně pro vás možná. A u těch deníků je to dost podobné jako u těch individuálních pohovorů. Já třeba u toho interního výzkumu jsem se snažil ty deníčky dostat všem těm 30 lidem, protože oni mi během toho měsíce a půl, kdy jsem je vyspovídával, tak mi průběžně odpadali nebo měli nějaká hluchá místa. Takže je vždycky lepší u těch deníků se domluvit s více lidmi, protože vám budou odpadat. Je to časově náročný postup. Ještě k tomu něco? Posuneme se k tomu generativnímu výzkumu. Já jsem chválil tu tvoji prezentaci z toho autobusu, jak jsme ještě byli tady na Masarykské knihovně. Mně se strašně líbilo to World Café, o kterém jsi mluvila. Nechceš si teďko říct, co je World Café? Já to teda neřeknu takhle. Normálně si to najdete na Wikipedii. Je to strašně zajímavá technika, která je na rozhraní mezi opravdu jako kreativní technikou, jako tvůrčí technikou a na rozhraní mezi nějakou výzkumnou nebo průzkumnou technikou. Ale je to vyloženě součást generativního výzkumu. Je to něco, z čeho vy jako tvůrci nějakého projektu nebo výzkumníci získáte strašně moc podnětů od těch potenciálních uživatelů. World Café si najděte. Yeah. World Café, jako svět kafe. Ale tuším, jak má worldcafe.com nebo nějaká taková... Jo. A na Wikipedii mají napsané, že se to možná říká ještě jinak. Mm-hmm. Tak, ale já jsem zapomněl jinak.
To mimochodem neděláme, ale děláme něco podobného. Děláme takový workshopy vždycky na začátku každého tvůrčí fáze nějakého projektu. A existují i další techniky než je World Café. World Café je strašně zajímavý v tom, že to je taková party skoro věře. Tak vás to bude asi víc bavit. Ale existuje i taková usedlejší technika, na kterou nepotřebujete třeba tolik lidí a obejde se bez nějakého většího prostoru. A tomu se říká design studio. Najdete i v Čechách a v češtině o tom nějaký zdroje. Kdyby náhodou ne, tak si napište. A vám to něco řeknu. A jde vyloženě o spolutvorbu během workshopu, během nějaký dílny s potenciálním účelem. Poměrně častěji se využívá nějakých jiných, mě se to tady nějak rozbilo. Já jsem si tam nechal bioporožky z toho předchozího slajdu. Tak se nás omlouvám. Myslím, nás teď jde po spodní položky, ty tam prostě nemají být. Daleko častější u těch technik té spolutvorby je, že už máte nějakou třeba představu o tom, co chcete dělat. Třeba potřebujete uspořádat nějakou strukturu. Typicky třeba, když děláte weby, tak potřebujete navigační strukturu, nebo potřebujete strukturu dokumentů, nebo když chcete dělat něco, co závisí na procesech, tak potřebujete vědět, jaký jednotlivý kroky ten proces má z pohledu těch uživatelů. V podstatě to, co se snažíte zjistit, je, jak ti lidé o čem přemýšlejí a jaké konkrétní problémy je pán. To, co byste neměli od těch lidí během téhleté fáze chtít, jsou vlastně jejich vlastní nápady. Ono to k tomu hodně zvádí, jak to World Cafe, tak třeba Design Studio, tak i jakýkoliv pohovor, dost často vyústí v to, že vy jenom sedíte a ty lidi se na vás sesypou a říkají vám, jak přesně to máte udělat, aby jim to vyhovovalo. Pozor, tohleto nedopustte. Je dobrý zjišťovat, jaký mají problémy a to řešení pro ty problémy hledat už sami. Nenechte si to řešení diktovat. Je to proto, já si teď budu možná vulgární, že si ty uživatelé vymýšlejí hovadiny. Jo, třeba když budete dělat jakýkoliv web, tak se objeví dřív nebo později někdo, kdo vám řekne, že by chtěl, aby tam bylo prvá svátek, jaký je počasí. Případně nějaký citáty motivační, aby tam byly. A to je prostě špatný řešení, to neřeší jako žádný problém. No. Když chce ten člověk vědět, jaký je počasí, tak mu pořiďte teploměr. Když chce vědět, kdo má svátek, kup tam kalendář. Když chce motivační citáty, tak ho odkažte na nějaký web, který se tím přímo zabývá. Ale neměli byste si tím nechat vlastně zasytit ten svůj projekt. To nejdůležitější je zjistit, v čem je ten konkrétní problém. Lidi vám nebudou schopni popsat své problémy, takže se jich na to zeptáte. Úplně nejdůležitější je navodit nějakou situaci, ve které se ten problém projeví a vy ho budete schopni popsat. A já jsem si tady nechal tu první položku, to je strašně zajímavá metoda. Ve chvíli, kdy potřebujete něco uspořádat, potřebujete to dát do nějakých rubrik, kategorií, skupin, cokoliv, tak se používá technika, která se říká třídění karet. A ta technika se používá buď na jednotlivcích nebo na skupinách. Strašně zajímavý je, když použijete třídění karet ve skupině, tak zjistíte, že se vám lidi přetahují do ty jednotlivé položky a snaží se vám je zařadit každý do nějaký jiný skupiny. To je strašně zajímavý moment. Protože v tu chvíli ty lidi si můžou mezi sebou argumentovat, proč to patří zrovna tam a ne jinam. Nebo se jsou schopni dohodnout na tom, že to patří vlastně do obou skupin. Docela zajímavá je varianta otevřená versus uzavřená. Otevřená cesta vlastně třídění karet je taková, kdy vy máte jednotlivé karty, na těch kartách máte vypsané položky, které potřebujete zatřídit. A neříkáte předem, jaká je struktura, do které chcete, aby byly ty karty zatříděné. Necháte to na těch respondentech. A naopak uzavřená cesta je ta, kdy vy máte předem připravenou strukturu. Vedle té struktury leží ty karty a chcete od těch lidí jenom, aby začlenili ty svoje karty do nějaké rubriky, do nějaké kategorie. A nedovolíte jim, aby jim nějaká karta zůstala.
A chvíli, kdy použijete tu otevřenou cestu, tak je ještě docela dobrý od těch lidí chtít nakonec, aby vám ty skupiny pojmenovaly. Protože tím získáte vlastně nějakou představu o tom, jaké pojmosloví ten váš uživatel používá. Podíváte se mu do hlavy a zjistíte, jak se tomu říká mezi prostým lidem. A tím se můžete zbavit třeba odborných termínů nebo žargonů. Velmi často se vám stane, že nějakou strukturu něčeho dáváte dohromady s někým, komu se říká držitel znalostní domény, to znamená s nějakým odborníkem. A ten odborník vám trousí nějaký struktury, který má naučený nebo vysledovaný a k ním dává vlastně pojmenování ve formě nějakých nesrozumitelných odborných výrazů. Pokud děláte tu strukturu pro uživatele, kteří nemají být odborníky nebo nejsou odborníky, tak potřebujete dost často jinou strukturu než ve které s těmi položkami pracují odborníci. A potřebujete ty jednotlivé kusy té struktury pojmenovávat vlastně tak, aby tomu rozuměl ten uživatel. A ve chvíli, kdy vám vzniká jakákoliv struktura, nikdy vám nesmí vzniknout položka ostatní nebo jiné, další. A je to z toho důvodu. To mám vysledovaný vlastně z uživatelských testů, že ve chvíli, kdy posadím člověka k počítači a on má nějakou, třeba má nějakou navigaci, ve které jsou položky, pak je tam napsáno ostatní, tak on projede vlastně všechny položky očima. A to, co on hledá, mu nepřipadá dost dobré pro žádnou z těch skupin. A tak to automaticky jde hledat do ostatních. Když tu položku ostatní odstraníte z té navigace, všechno ostatní zůstane při starém, tak si ten člověk vybere na konec. Takže to je ten rozdíl mezi otevřenou a uzavřenou cestou těch třídních karet, kdy u té otevřené vám ty uživatelé nakonec vytvoří skupinku, tohle se mi nikam nehodí. A to nesmíte dopustit. Musíte trvat na tom, aby prostě každá skupina měla nějaké pojmenování. Buď to můžete dělat s kartama, nebo si to můžete pořídit. S kartama se to dělá velmi dobře. Řekněte si někomu o vizitky z práce, ze který odešel a nestačil je rozdat. Pokud ty vizitky nejsou obou straně potištěné, tak máte hnedka přesně tu velikost karty, kterou potřebujete. A nebo jelikož jste teda přibovníci, tak normálně stačí takový ty kartotékový listy, tak si třeba rozřízněte na 2x3. A nebo si pořiďte klidně ten velký, že jsme v pohodě, ten funguje taky tak. Kdyby se vám nechtělo pracovat s kartama, s vizitkama, tak si smažte nějakou takovouhle tabuli. Kupte si v papírnictví post-ity a používejte místo těch karet post-ity. Ty post-ity jsou docela dobrý, své přelepy. Když si koupíte víc barev, tak je to i zábavnější. Ale pozor, těch barev a velikostí, respondenti si potom myslí, že ty barvy mají nějaký význam, že ty velikosti naznačují nějakou hierarchii, takže jenom pozor na tohleto. Já třeba používám standardně vždycky jenom žlutý, stejně velký. Okay. Chcete se zeptat na nějaký další věci k tomu generativnímu výzkumu? Oni jsou to spíš nějaké techniky spolutvorby, než že by to byl klasický výzkum, takže já se toho tolik nedotýkám. A je to z toho důvodu, že když děláte nějaký projekt, tak se buď můžete rozhodnout, že máte vizi a nepůjdete za tím výzkumem. Za tím výzkumem většinou jdou korporace, za tou vizí většinou jdou nějaký prostě vizionáři v malých firmách a podobně. Takže vždycky je to prostě jako takhle nahodné. Na té druhé ose, když si to dáte do kříže, můžete mít to, že do té tvorby někoho přivedete, nebo jste natolik sebejistí, že nikoho dalšího přivedat nepotřebujete. Takže kdybyste chtěli pracovat s výzkumem a zároveň spolutvorbou, tak ten generativní výzkum, ty metody generativního výzkumu budou vaše. Ale ve většině případů vám to spíš nedoporučuji. Je lepší mít nějakou vlastní představu a nenechat si do toho moc mluvit. A jestli je ta představa dobrá, s tím by vám měl pomoct vlastně ranek metod evolutivního výzkumu. A o tom uživatelském testování se budeme bavit dlouho asi. Tak se spíš pojďme podívat na ty další dvě položky, které jsem si pro vás vybral. Hrajete někdo dračí doupě? Nebo hráli jste dračí doupě? No super, ale už to asi moc naletí. Až jsem byl malej, tak jsme vždycky byli zavřený v panáku v kočárkárně a byli jsme schopni tím jako strávit třeba 10 hodin v kuse. A dračí doupě je taková hra, kdy máte vypravěče a postavy. Za každou tu postavu někdo hraje a máte nějakou kostku. Ten vypravěč má nějaký herní plán a vždycky na nějakém rozhodném místě
máte nějaké možnosti, hodíte si kostkou na základě vlastností té své postavy a svého vlastního vkladu jako toho, kdo za tu postavu hraje, spojeného s tou náhodou z té kostky, tak vlastně pokračuje ta hra nějak dál. Je to strašně velká zábava, pokud máte dobrého vypravěče. A pokud máte dobrého, když má je, to se nějak říká, ASG. Ta metoda Wizard of Oz, čarodí ze země Oz, je vlastně dost podobná. A velmi často se metoda čaroděje ze země Oz používá ve chvíli, kdy ještě nic nemáte, kdy máte jen ten nápad. Uživatelské testování musíte dělat nad něčím. Musíte mít nějakou skicu, musíte mít wireframe, prototyp, nebo už nějakou beta verzi, nebo hotovou verzi něčeho. A když to Wizarda si můžete zahrát s těmi lidmi, už v době, kdy ten projekt máte teprve v hlavě. Vykladáte otázky, říkáte, jaké jsou možnosti, respondent si z nich vybírá a posouvá se dál. Na to vám stačí třeba flowchart, na nějaký vývojový diagram. Vřele doporučuji na tu techniku pro ty rané fáze toho pro plánování produktu nebo přípravy produktu nebo zkušky. Dotazníky na zpětnou vazbu jsou zase docela nudá, protože představte si, že dojdete za zákazníkem a chcete po něm, aby vám odpovídal na otázky. To je docela otravná záležitost. Naštěstí, jak je ta současná doba uspěchaná a že se výzkumu chopily komerční subjekty, tak se objevují daleko jako zábavnější a jednodušší techniky, jak vlastně nějakou zpětnou vazbu od lidí získat, než jsou klasický dotazníky. A jedna z těch metod se jmenuje Emo Cards. Cards jako karty a emo jako emotion, jako nálada nebo pocit. V podstatě si předem připravíte na karty napsané pocity. A nutíte člověka, aby vám vybral ty karty, které jsou nejblíž tomu, co zažil při interakci s tou vaší službou nebo vaším produktem. Zní to takhle docela divně a možná se ptáte, proč se rovnou na ty pocity nezeptat. Jelikož jsem nahrávaný na to video, tak nemůžu moc pomlouvat vlastně respondent, jo? Že kdyby si to někdo přečet, zkouknul to, poslechnul si to, tak už mi asi nikdy nepřijdete ani vy na nějaký můj průzkum nebo něco podobného, ale jen velmi málo lidí má kvalitní, aktivní slovní zásoby a jen velmi málo lidí umí své pocity dobře popsat. Takže je lepší dát si tu práci, zkusit si sepsat všechny možné pocity, co vás můžou napadnout a nechat tomu člověku jenom, ať si z nich vybere. Zní to divně, ale je to dobrá technika pro zpětnou vazbu. Jelikož ještě pro spoustu lidí je strašně těžký si vlastně pod tím slovem, kterým vy ten pocit popíšete, představit to samé, co si pod tím představujete vy, tak ty emocards se teď momentálně vlastně nepoužívají ve slovní podobě, ale používají se něco, co se jmenuje PR-emo. A to je jedno, těma výrazema vás asi nemusím zahlcovat, ale prostě místo těm textů, těm lidem ukážete obrázky. A to PR-emo je hodně zjednodušený, řeknete si zhruba matici dvoukrát dvou kritérií, vyjde vám z toho nějaká matice se čtyřma položkama, na který chcete zpětnou vazbu. A tu zpětnou vazbu získáváte na škále, která je bipolární a každý ten pol té škály je naznačený nějakým smajlíkem. Takže touhletou metodou můžete získat poměrně rychle, nenásilně zpětnou vazbu o tom, jak je někdo se službou spokojený. A existuje ještě poslední karetní hra na tohoto typu. A tu vymyslela jedna z nejoblíbenějších společností na světě, jmenuje Microsoft. A ti vymysleli něco, čemu říkají Product Reaction Cards. Jak když jsem říkal, že si připravíte karty, které popisují pocity, tak si představte, že si pořídíte karty, které vyjadřují vlastnosti. Třeba kdyby jsme se bavili o webu, tak rychlý, důvěryhodný, zábavný. A těhle těch karet si připravíte podle té metodiky Product Reaction Cards 118.
různé firmy, aby se odlišily, tak si dej třeba 120. Pokud byste se touhle metodou chtěli zabývat, tak vřele doporučuji jenom ty karty zkuste potom, co je přeložíte do češtiny, tak ještě lokalizovat. Nenechte si jenom ten překlad. Je to z toho důvodu, že podle mého názoru, nemám to nějak podpořený, ale podle mého názoru, je to hodnocení těch vlastností hodně závislý i na té kultuře, ve které vlastně něco hodnotíte. Takže by vám tam dost pravděpodobně mohly chybět nějaké vlastnosti, které by byste hodnotili třeba na Moravě, nebo v Čechách, nebo ve Slezsku, oproti té Americe, ve které vlastně tato metoda je. Hodně velkým zastáncem téhle metody je v Čechách firma Dobrý web, tak kdybyste chtěli s touhletou technikou pomoct, tak se tam na někoho z nich obraťte a oni budou strašně rádi, že vám budou muset pomáhat. Protože strašně těžko schání nové zaměstnance a vy jste potenciálně dlouhý lidem. Tak. Tím jsme asi karty vyčerpali. A poslední technika pro to, jak zjistit zpětnou vazbu, je, když se prostě jenom těch lidí zeptáte, jestli by byli ochotní tu vaši službu dál doporučit, ten váš produkt dál doporučit. Existuje na to taky metodika, když byste náhodou chtěli, tak těch otázek je tam tuším asi 7 nebo tak nějak. Ptají se vlastně víceméně do bléška pořád na to samé. A tuto metodu využívají vlastně marketingová oddělení firmy. A na základě téhleté metodiky potom lidé třeba ve firmě dostávají odměny a podobně. Takže je to asi hodně ustálená, hodně propracovaná metoda. Teď než vás uspět úplně, tak nechcete se zeptat i na tuto fázi nebo část. Protože ne. Tak se vrhneme se na to, co jste si vlastně objednali, a to je ten etnografický výzkum. Tak. Já už jsem mluvil hodinu, tak se vás chci zeptat, co podle vás je etnografie nebo etnografický výzkum. Vůbec se nebojte, že to řeknete špatně. Protože to pravděpodobně řeknete dobře, nemůžu se pod to schovávat. Chtěli jste to, tak... Není to pozorování těch uživatelů v jejich přirozeném prostředí. No, skvělý, tak já to budu odměňovat, no. Prosím vás, nestopte to po cestě, pošlete to tam. Super. Každý výzkumník potřebuje tušku a papír, takže si to odpěšte, už to tak je. Děkuju moc. Etnografie vznikla někdy v 19. století a ve skutečnosti to znamená jako psát o skupinách lidí, no, etnografie. Tak ideální je, prostě tak, jak si to představujete, vyrazit někam do Afriky, vzít s sebou jablonskou bižuterii a plechovky a v místním kmeni podarovat všechny ty lidi a snažit se chvilku žít s nima v chýších. Takhle to fungovalo skoro do 80. let. Ještě možná je důležitý říct, že v Evropě se častěji než etnografie používá antropologie, nebo třeba kulturní antropologie. Je to z toho důvodu, že když někomu řeknete etnografie, tak si potom všichni představí přesně ten výzkum v těch zemích třetího světa, nebo v těch přírodních národech, nebo mezi eskimáci a tak, já to neřekl špatně. A v Evropě se daleko častěji ta etnografie jako taková opravdu zužuje jenom na ty metody etnografického výzkumu. A jinak se tomu oboru častěji říká antropologie. A tak, teď jsem se trošku zmál sám. Zhruba od 80. let si vlastně začaly ty metody výzkumu z té etnografie přebírat zase zpátky ty korporace. A je to z toho důvodu, co jsem vlastně říkal na začátku. A je to z toho důvodu, že zatímco dřív byli nějaký vynálezci a bastliči a zlepšovatelé, kteří měli svoje nápady skvělé a ty se snažili prostě věnovat firmám a ty firmy potom na nich budovali nějakou svou strategii. Tak zhruba od 50. let se strašlivě tohleto mění. V 80. letech to dospělo k tomu,
že marketingová oddělení vývojovým oddělením říkají, jak má vypadat produkt, který mají vymyslet teprve. Což je strašně vlastně postavení na hlavu. A protože všichni mají pocit, v každé době mají všichni pocit, že všechno už bylo vymyšlené, tak v těch 80. letech zjistili, že způsob, jak vymyslet něco, co nikdo vymyslet už nemůže, protože všechno už vymyšleno bylo, tak je jít mezi lidi a pozorovat, jak se chovají a jestli náhodou nemají nějaké problémy, o kterých se běžně ty výzkumníci nemají možnost posoudit. A čeká se etnografie vlastně v komerčních nebo spotřebitelských kruzích moc nepoužívá. Protože když jsem říkal, že my potřebujeme zhruba 40 rodin navštívit nebo 40 domácností navštívit a potřebujeme je navštívit během roku, ideálně byste potřebovali navštívit během daleko kratší doby, je to strašlivě náročný a nákladný. Takže v Čechách se vlastně etnografický výzkumy pro spotřebitele nebo na spotřebitelích dělají jenom vlastně obecné. Přijde nějaká agentura, ví o tom, že má potenciální zákazníky, kteří od ní odeberou tenhle výzkum a udělá ten výzkum vlastně jako otevřenou studii, kterou potom dál prodává. Samozřejmě pokud ty zákazníci předem projeví zájem o tu studii, tak si můžou do té studie vnášet nějaké své požadavky, ale ve většině případů je to poměrně obecná studie. Firma si koupí za docela dost peněz. Třeba my jsme v Seznamu tyhle ty studie historicky nakupovali, ale strašně nám vadilo, že dostáváme poměrně málo segmentů, že nedostáváme vlastně ta hrubá data. A ty segmenty zněly třeba bavič. Uživatel internetu bavič. My jsme, jako samozřejmě pak máte u toho segmentu rozepsané nějaké klíčové vlastnosti, ale nás to příliš neuspokojovalo. A tak jsme si řekli, že přeci tak nějak jako mimochodem vedle svý vlastní běžný práce bychom mohli zkusit si ten etnografický výzkum dělat vlastníma silama. A zjistili jsme, že v Čechách shodou okolností má sídlo velká softwarová firma, která etnografický výzkumy používá pro vlastně vylepšování svých vlastních produktů. Ta firma se jmenuje AVG a dělá antivirová řešení. A dneska máte ten problém, že v podstatě pokud máte ten počítač s nějakým rozumným operačním systémem a dobře nastaveným firewallem a chováte se rozumně, tak antivir nepotřebujete. Já třeba antivir nepoužívám od roku 2004 a je to skvělý zážitek. Teď mám telefon s Androidem, tak si ho tam možná zase nainstaluju, ale vlastně nemám pocit, že bych kdy byl nějakým způsobem ohrožený touhletou hrozbou. A AVGčko vlastně používá etnografický výzkum proto, aby zjistilo, jak vlastně svůj, z mého pohledu, zbytečný produkt těm lidem vlastně neustále dál prodává, aby ti lidé ten produkt pořád ještě hodnotili jako užitečný a přínosný a byli ochotní nejen si ho stáhnout, ale třeba i zaplatit. A jelikož AVG u nás sídlí vlastně nedaleko Seznamu, jenom přes dvě ulice a potkáváme ty lidi z toho výzkumního týmu občas na obědech, tak jsme se dohodli, že oni nám vlastně jako pomůžou s tou metodikou. Oni ten etnografický výzkum téměř nedělají v Evropě, téměř všechen ten výzkum se vlastně u nich odehrává v Americe. A je to docela zajímavé, že to je vlastně český tým, který jezdí dělat ten výzkum do té Ameriky. Takže jsou hodně blízko tomu studiu těch indiánů, akorát, že tam se teda studují třeba Hispánci, Černoši, Běloši na Wall Streetu a podobně. A pro nás to bylo strašně zajímavé. Rozhodli jsme se, že nebudeme dělat klasickou etnografii, tak jako nám to servírují ty agentury. Ale že se, protože je nejtěžší vlastně se potom v těch věcích orientovat. A my jsme se rozhodli, že budeme dělat vlastně dvě ty věci v té etnografii. Jednak to zúčastněné a přiznané pozorování, kterému říkáme stimování. To znamená, že jdeme s vámi do práce a sedíme těžké kousek za vámi a snažíme se příliš nevstupovat do toho vašeho běžného života. A tam, kde to není možné, třeba proto, že se nemáme možnost dostat do nějaké jiné korporace, protože to asi příliš hájí své pracovní prostředí, tak tam se snažíme pracovat s tou rekonstrukcí běžného pracovního dne, běžného dne. A jelikož je úplně nejtěžší vlastně popisovat, co jsme zjistili, tak jsme se rozhodli,
Takže výstupem z každého takového stínování nebo z každé takové rekonstrukce bude PowerPointová prezentace. Myslím, to docela divně, že jo. Ale ta PowerPointová prezentace v podstatě představuje časovou osu. Časovou osu toho dne. Od vstávání až po usínání. A na té časové ose my zachycujeme důležité momenty. A proč jsme se rozhodli pro PowerPointovou prezentaci, to je docela snadné. Protože my, když chodíme s tím člověkem, nebo když potom rekonstruujeme ten jeho pracovní, ten jeho den, tak se snažíme vlastně dokumentovat ty klíčové okamžiky třeba tím, že zaznamenáváme výroky, které použije ten respondent. Nebo pokud je to možné, tak fotografujeme. Ne vždycky je možné fotografovat. Třeba když člověk na záchodě čte něco z mobilu, tak by asi nebyl úplně rád. Ani kdyby jsme tam byli na to, aby jsme fotografovali.